Terrible things have happened. Where do I even begin? You are perfect. Too perfect to lose. You're in grave danger. She's watching your every move. So you better be careful. Mommy doesn't like guests. A new playmate! It's been so long. Ano. Poppy Playtime příběh. Od samého začátku až do chapter 4, která vyšla pár dní v minulosti. První chapter nám ukázala, že jsme pracovník a na nás tam čeká Huggy Wuggy. A my jsme pracovník, který byl nemocný a tu dobu měl štěstí a nebyl tam. Štěstí, co někdo nevěděl, co se stalo s těma lidma, kam zmizeli, proč je tam všude krev a proč monstra a hračky ožívají. Nikdo to nevěděl. Poppy Playtime vyšel v 2021 a s ním i Huggy Wuggy a s ním i Poppy, který Poppy Playtime chapter 1. Chapter 2 vyšla 2022. Tam nám ukázala postavy nový funkce a nová ruka. Nová postava je Mommy Longlegs. Je to prostě jako mamina, která se s váma hraje. A říkali jsme a Poppy nám pomáhá. Poppy nám pomáhá a chce vyřešit všechno tohle zahádu a chce to skončit s těma monstrama a zabíjení. Takže nám tam pomáhá Mommy Longlegs, hrajeme tam hry a když neuspějeme, tak se respawnujeme, takže jako zemřeme. A jsou tam Huggy Wuggy, nový hry a tak dále. Objevili jsme trochu teasery na jeskyně a tak dále. Chapter 2. Na chapter 3 už se dlouho, ale vážně dlouho čekalo. Až 2024 se vyšla. A jde to vidět a s ním i Catnap. A Catnap je ten kluk. Ano, ten kluk, který byl na obrázku. Ano, Playcare. Playcare tady nás vyšel s náma, není to Playcare, je to peklo, který vyšel. Od chapter 2 jsme narazili vlak, nový zbraně, nový ruce, Ollie, který je celou dobu prototyp, to jsme zjistili ve chapter 4. Všechno se změnilo. Viděli jsme Catnapa, nové funkce. Viděli jsme, že těží jeskyně a furt jeskyně. Catnap jsme zjistili, že jsme Catnap, ho poslouchá na slovo prototypa. Prostě nové funkce, jeskyně, prostě nové hračky a všechno tam vládne prototyp. Kissy Missy, Huggy Wuggy a tak dále. A Catnap nám to chce překazit všechno skončit.
a udělá všechno, že by nás zničili s červeným kouřem. A tady je chapter 4. Asi nejlepší chapter 4. A je tady hodně monster. Takže Pianosaurus. Byl tam 10 sekund. Dewey byl náš přítel, ale pak nás chtěl zabít. Yarnaby, toho jsme taky zabili, upálili. A pak je tady ten prototyp. Ten, co tady všechno vládne. Dělá všechno. A už jsme s ním i povídali, už jsme ho viděli jeho stín. Je takový robotický pavouk. No a chapter 4 úplně rozjela ten příběh. Příběh, který jsme o teď nic nevěděli. Jeskyně a tak dále. Yarnaby. Už jsme zjistili, že tam byl vězně pro ty monstra. Tak dále. Doktor tam byl i takovýhle, vidíte toho doktora, takhle byl. A doktor byl nepřítel. Ten doktor dělal ty monstra. Dělal pokusy na dětech a tak dále. A nakonec jsme si povídali s prototypem, teda Poppy. Celou dobu Oli, jak jsme celou dobu zvolali s ní, tak byl celou dobu prototyp. No a Poppy utekla a Kissy Missy nás zachránila. Bohužel jsme všechno ztratili. Hodní monstra už jsou teď všechny mrtví. Všechny ne, Poppy Playtime, ale Poppy teda. No a na nás jenom čekat. A Huggy Wuggy z chapter 1 přežil. Ano, přežil. Prostě přežil, byl hodně koš. A teď jenom čekat na chapter 5. Prej, že vyjde v 2026. Musíme ještě čekat. No a zatím čus.